Takže jungler JS je jak podobně, tady se budu asi hodně některé věci opakovat, jako ten Slockout. Tak je to open source, akorát zatím nestojí nikdo z Microsoftu, ale je vytvořený a spravovaný Googlem. Poslední verze 1.2.2 a to je tak po dlouhé době, jakože toho se není čekalo, ale podařilo se to dostat do té verze 1.2.2. Jsou tam nějaké novinky jako animace, spoustu vylepšení. No, AngularJS je převážně vhodný pro tvorbu formulářových aplikací, jak jsem říkal minule, tak na nějaké hry nebo herní smyčky na pozadí a takhle z JavaScriptu to asi by tohle úplně nebylo, protože jednak tam už nějaká smyčka na pozadí běží, která řeší bindingy právě, nebo kdyby práci s domem a dávku jeho upravuje a druhá je to opravdu přizpůsobené i těma moduly, spíš formulářem aplikací. Dává aplikaci základní architekturu a zlepší udržovatelnost. Primárně celá aplikace je rozdělena do nějakých modulů, které mají své závislosti. Tyto moduly se můžou stávat závislostmi dalších modulů. Takže v podstatě to řeší takový ten problém těch jQuery špagat, že co jste zvyklí na jQuery, tak jste určitě to někde viděli u nějakých větších aplikací. Jeden dlouhý file, že od vrchu dolů nějaké handlery události, nějaké callbacky v sobě nacpané a takovéhle věci, tak tohle se to snaží řešit nějak jako po svém ten framework a dává nám to nějakou základní architekturu. Deklarativní způsob s UIem, podobně jako u toho knockoutu, používají se tam direktivy, místo těch bindingů, co třeba byly v tom knockoutu, tak tady se používají přímo direktivy, což jsou většinou buď atributy nebo vlastní HTML tagy, které rozšiřují, jak kdyby HTML, nebo které rozšiřují HTML jazyk, má nové možnosti. Je to přehlednější, odděluje to jak kdyby tu HTML část od nějakého kódu toho kontroleru a potom těch modelů. Dobrá podpora pro unit testy v tom, že jak kdyby můžeme testovat samotné direktivy, můžeme testovat kontrolery, můžeme mít end-to-end testy pro celou aplikaci. Tím, že to vlastně je rozdělené do těch modulů a do jednotlivých takových stavebních bloků, tak všechny tady ty prvky nebo ty jednotlivé části té aplikace se dají potom dobře testovat. Tak, proč Angular? Tak každý má nějaký vývoj, nebo každý k nějaké té technologii nějak dospěje. Já jsem se s tím setkal asi před rokem a půl, když jsem přebral od kolegy. To bylo pro jeden norský projekt, byl to takový theme manažer, dali se v tom dělat nějaké témata pro aplikaci. Bylo to původně psané v Backbone, pak se to předělalo do Angularu, protože jsme v Backbone moc prostě zkušenosti asi neměli, nebo je to takové hodně nízkourovňové, takže nám to potom přišlo vhodnější, tady ten Angular, a tam se nám to docela povedlo udělat, tady ten theme manažer. Potom jsem to použil na nějaké velkovní testovacím režimu pro nějaké trackování pozic. Já moc do toho nechci zajíždět, protože i ty data i takhle jsou soukromé, takže spíš jsem myslel, že se mi objeví úvodní stránka, ne samotná aplikace, tak já to hodím jenom takhle, abyste viděli. Je to nějaké logování na mapě, je to použité jak kdyby na ten widget tady té mapy, tady těch jednotlivých trackovaných lidí, je to použité i na tu samotnou mapu, která se tam jak kdyby připojuje pomocí
vlastní direktivy a dá se ovládat právě takovým taky jako na úrovni atributů a eventu vlastně té mapy. Dá se to spojit právě s tím kontrolerem, který běží na pozadí. Je tam nějaká smyčka, která co minutu provolává server a stahuje si data a updateuje jak ten widget, tak samotné ty pozice vlastně na té mapě. Takový trackovací systém. Na druhé straně jsou nějaké aplikace pro iOS a Androida, které vlastně posílají data na server. Takže na tu mapu a na ten samotný widget jsem tady tuhle technologii vlastně použil. Ale protože jsem si říkal, že by to chtělo něco zkusit, jako by napsat něco, nějakou aplikaci, kde to opravdu bude oddělaná ta prezentní část od té serverové, tak jsem si vymyslel takový jako vlastní projekt, kde jsem si tohle chtěl zkusit. Ale to nějaká e-commerce aplikace, jak kdyby e-shopový backend, kde jsem si chtěl napsat právě ten backend v Angularu a na straně serveru udělat REST API, které by právě potom pro ten Angular sloužilo. Tak, to samotné rozhraní vypadá nějak takhle. To je kdyby ta katalogová část, kde jsou produkty, nějaké operace nad gridem. Celou tu aplikaci potom mám rozdělenou, takže ještě se vrátím k tomu. Ta serverová část běží na PHPčku, je to Laravel framework, což je takový docela nový PHPčkový framework. Chtěl jsem si ho taky na tohle vyzkoušet, co se s tím dá všechno dělat, protože když jsem byl zvyklý buď s ASP.NETem jako MVCčkem, anebo s NETe jako takovým tím českým provařeným PHPčkovým frameworkem. Já jsem si chtěl vyzkoušet, to je tenhle PHPčkový framework. Celou tu aplikaci mám rozdělenou na dvě části, jak serverovou část, tak potom tu část Angularu, která je tady v assetu. Jsou tady styly vlastně v SASu a pak je tady JS část, což je vlastně samotná Angular aplikace. Potom se dál dělí, tady jsou nějaké základní věci, jako init té aplikace, to je nějaký bootstrapping aplikace, který se zavádí při načtení toho administračního rozhraní, vlastně při prvním načtení té stránky. Pak jsou tady závislosti řešené vlastně načtení těch modulů, které já tam používám. A pak je tady nějaký router, který je řešený na klientské straně. Kdyby neroutuju to na straně serveru, ale routuje se to na straně klienta. Podívám do prezentace. Tak, to mám dál. Jasně. Řešení závislosti na klientovi, k tomu používám Bower. Taky pro ty, co se nějak hráli s frontendem, tak určitě došli do nějakého stavu, kdy si stahovali jQuery knihovny, všechno se nějak inkludovalo, všechno prostě se to tak nějak nacpalo do nějakého adresáře, nainkludovalo a jelo to. A tohle je trošku jiný způsob. Ukážu vám, jak to funguje. Je tu nějaký Bower JSON file, kde si vyspecifikujete moduly, které vlastně chcete používat. Angular je závislý na jQuery, používá ho na DOM operace, takže tady je to zadefinované. Pak je tady samotný Angular, hlavní knihovna, a Angular Route, Resource a Cookies, což jsou knihovny, které řeší jak routování, tak resource, to znamená komunikaci s nějakým restovým rozhraním. A knihovnu na práci s cookies. Má spoustu dalších rozšíření. Stejně tak vznikají knihovny třetích stran, kde
kde se dá kde co schovat do modulů a pak to bude distribuovat v rámci jednotlivých modulů. No a tohle když vlastně si specifikujete v tom Bower.jsonu a tady ještě k tomu nějaký konfigurační soubor, to znamená, tady mám adresát, do kterého se mi tyhle závislosti instalujou, takže to je tady tenhle adresář, tak pak už jenom na terminálu zavolám Bower install a on mi to jak kdyby nainstaluje do tady těhle adresáře ty závislosti. Dobře se to potom i udržuje aktuální, buď si tam vlastně v tom Bower.jsonu specifikuju přímo verzi, anebo od které verze nahoru to chci doinstalovat tady ty závislosti a pak dáme Bower update a oni se mi i ty knihovny automaticky pak vyupdatujou, nebo pokud budu chtít pevně danou závislost, tak se mi nevyupdatuje. Takže takhle se s tím dá potom pracovat a vy si ty jednotlivé knihovny pak můžete buď přímo inkludovat do tomu souboru, anebo já to ještě s tím pracuju pak dál. Že si ještě buildu grantem do jak kdyby jednoho souboru, který pak používám v aplikaci. Jo, to zase taková, tady ta potřeba vznikla z toho, že vzniká spoustu takových uděláte, začalo to s nějakým SASem, který taky jakoby musíte překompilovat, protože to není nativní platforma browseru, takže když už jakoby chcete nějaké složitější CSS, nechcete zase jeden soubor, tak se to dá rozdělit pak do různých kdyby části, které se pak jakoby dají docela dobře dohledat, docela dobře udržovat, ale už pak z toho vzniká ta potřeba to kompilovat do nějakého výsledného CSS, minifikovat a tak dále. Takže na to jim potom slouží ten grant, což je takový soubor úkolů, které se provádí buď s určitými soubory, nebo v podstatě takové buildování na klientské části aplikace. A ukážu, jak to zhruba funguje. Zase konfiguruje se to nějakým grant filem, což je zase nějaký JavaScriptový soubor. Tady jsou, na začátku jsou optiony, které si definují soubory. Co to dělám tak, že, ale zase tady ještě je spousta prostoru pro nějaké vylepšení, vyšperkování toho, ale v podstatě dělám si to tak, že první, jak kdyby si nahraju všechny knihovny, potom k ním přihodím templatey, to je taky ještě jedna z věcí, na které se tady dá podívat. Ano, i HTML templatey jsou tady v tom JavaScriptovém kódu, v té aplikaci, vlastně třeba toho katalogu, tak jo, tady jsou i ty templatey, které potom se používají, jak kdyby v samotném tom kódu té aplikace. A ty se mi taky jak kdyby dostanou potom do toho výsledného JavaScriptového souboru, který se pak dostává na klienta. Vrátím k tomu. File. Jo, takže tady na začátku vlastně se vemu takhle. První krok, který tam s tím JavaScriptem dělám, je ten, že jak kdyby pospojuju všechny soubory do jednoho. To znamená, tady asi v takovémhle pořadí si je vlastně pospojuju. Tady je dobré, že nemusím kdyby implicitně jmenovat všechny soubory, ale dá se to nějakou konvencí, jak kdyby určitý adresáře, ze kterých si mají potom všechny ty soubory vzít. A pospojuju se do jednoho souboru a v další fázi se jak kdyby potom zminifikují a udělá se z nich výsledný JavaScriptový soubor. Já to ještě tady ukážu. Tady jsou jednotlivé ty moduly toho grantu, které já používám. Všechno to je v podobě nějakých NPM, to znamená Node.js balíčku, které se zase jakoby instalují podle nějakého
nějakého JSON souboru. A vzniká tady, prostě to je tak, že to je fakt ještě hodně, hodně živelné, ten frontendový vývoj, že vzniká spoustu různých technologií, takže tady potom máte v momentě spoustu nějakých definic závislosti, jak po ten Bower, tak po ten paket JSON, kde jsou vlastně jenom definované ty grant tasky, tak potom vám tady vznikne nějaký composite JSON, což je zase jakoby PHPkové závislosti, takže pak je tady nějaký config, je pro SAS a Compass vlastně, a tady ty najednou jako vy získáváte spoustu nějakých takových souborů v tom rootu, které konfigurují kde jakou blbost. No. Je to pak trošku složité se v tom vyznát, ale prostě jakmile si to jednou takhle, jakmile si to jednou, myslím, že dobře nakonfigurujete, tak pak získáte docela dobrý nástroj tohle všechno využívat a ten vývoj je pak už asi jednodušší. Protože ono se dostanete do, aspoň u toho Angularu byste se možná dostali do takové části, že inkludujete třeba 10-15 nějakých JavaScriptových souborů podle toho, jestli to rozdělujete na jednotlivé kontrolery a tak dále. A jako by to docela zaneřádilo, automálko nehledě na rychlost, že to vlastně musí dotávat každý soubor zvlášť a tak dále. Ty Martina, jak jsi tam měl poradit těch JavaScriptový souborů v tom root file, myslím, to bylo? Jo. Tak to si ty definuješ jako explicitně, v jakém poradě to má být? Mm-hmm. Tam nemá žádný ten require, že? Nebo něco, co by ti řešilo? Ne, tohle si definuji sám. Jakoby dalo by se tam asi použít i require.js, ale mi to už přijde i docela zbytečné, když jako v rámci těch modulů v tom Angularu už jakože spoustu té práce to děláte vlastně ten Angular, takže já si jenom tady, jak kdyby definuju to pořadí těch souborů, jak se mi spojí do jednoho, a pak ono je ještě minifikuje dalším krokem. Tady ono to je vidět, kde si na konci toho fileu registrujete ty tasky, jak mají přijít za sebou. Jo. Takže vlastně tady to vyklínuje všechny ty dočasné temporary soubory, které tam někde v nějakém adresáři máte. Pak tady jak kdyby volám nějaký task kompasu, kterými nebo zkompiluje ty SAS soubory. Pak tady to, ten task HTML.js, to znamená, že mi převede ty HTML šablony na JS, což jsou jakoby taková template cache, to říkají v Angularu, že vlastně už se pak dá volat jenom odkaz na to a máte to na jednom místě. Pak to pospuje CSS, což teďka nevím, jestli tam vůbec někde využívá, myslím si, že ani ne, protože ono už mi to jak kdyby vyřeší tady ten krok. Pak mi to pospojuje právě ty JavaScriptové soubory, jo, minifikuje CSS a posledním kroku minifikuje ten samotný JavaScript, a nakonec to za sebou smázne nějaké dočasné soubory, nebo ten jeden, kdyby ten dočasný pro ten pospojovaný JavaScript. Takže vlastně ono potom, když potom pracujete s tím kódem na tom JavaScriptu, na té JavaScriptové straně, tak jakákoliv úprava tady znamená buildování, jo, že si zavoláte vlastně tady ten příklad ground a to pojede. Už ty úpravy jsou zapracované. Mě tohle nevadí, protože jsem zvyklý všechno si buildovat i z .NETu, takže to pro mě je OK. Pro ty, které to není OK, tak můžu použít i nějaký watch, který taky jakoby, se dá tady použít v rámci grantu, akorát to nám tu cestu úplně pošlápl. Ale myslím si, že by to dokázalo fungovat i automaticky. Při každé změně mám to buildovat někde na pozadí. Jo, takže to je. Jasně. Jak jsem říkal, aplikace jsou rozdělené do modulů, kde se registrují jednotlivé komponenty aplikace. Jo. Jeden z takových hlavních důvodů je zamezení používání globálních proměnných. Všechny proměnné by měly být deklarované v některém z modulů. Tady je ukázka,
právě modulu Hello, kde definujeme kontroler. No, takže tady na nějakém namespaceu Angularu zavoláme metodu modul, kde první kdyby proměna je jméno modulu, tady v poli potom si definujeme závislosti, které chceme, aby ten modul měl, takže další jména modulu, které tam chceme použít. A pak tady voláme funkci controller, kde zase první parametr je jméno toho kontroleru a druhý parametr je funkce konstruktoru, kde dostáváme právě od toho dependency systému samotného Angularu tady proměnou scope, která mi nějak na pozadí nainstancuje, předá vlastně jako parametr. A ta proměna scope, jak jsem říkal už minule, to je takový, jdeme tomu view model, je to v podstatě takové pojidlo mezi šablonou a daty modelem, jak kdyby na pozadí aplikace. Takže když my si třeba stáhneme přes REST nějaká data a chceme některou část těch dat, nebo třeba celé všechny ty data exponovat do té templatey nebo dostat nějaký způsob do templatey, tak to právě děláme přes tady ten scope objekt, který pak má viditelnost té samotné templatey. Potom tady ten dolar určuje jmenný prostor Angularu, to znamená všechny služby, které začínají tady tímhle dolarem, tak jsou součástí té knihovny Angularu. Jo, tady je ukázka takové jednoduchého použití Angularu. Je tady ten Hello Controller, který má scope právě, nebo viditelnost toho scopu, toho objektu scopu je právě vymezená tím, ohraničená nad tím divem, tím kontejnerem. Takže potom tady můžeme bajdovat ten name a je tady ten input, je tady do tohohle nadpisu a on je definovaný vlastně tady v tomhle scope. Tady to úplně jenom ne. Spodívám. Si to dáš to ukázat, právě ten two-way binding. Jo, to, jako, je to jenom taková ukázka, není to úplně funkční, fakt spíš jenom takové detaily, jsem z toho vyštípal, aby se dali některé věci ukázat. Jo, třeba tady je dobře vidět ten two-way oboustměrný binding, kde vlastně dopisujeme něco tady do tohohle inputu a hnedka se nám to někdy projevuje, protože to je ta samá proměna v tom scope. Hnedka tady nahoru do toho nadpisu. Jo, takže to je pak ze strany toho kódu. Pak vypadá, přemýšlím, že to. Když jsme to vyplňovali do toho inputu, tak tady potom. Jo, tady to je to definované. Ono se vám to jasně. Ono se vám dotáhlo ten samotný produkt toho IDčka. Vlastně tady si to definuje, tady si to předává z toho modelu na ten scope a předává se mu ten name, tak ten perex vlastně z toho, z té služby toho produktu. A to pak o tom budu ještě mluvit dále, já jsem chtěl hlavně tady ukázat na tom tady ten obousměrný binding, že vlastně tady to jde na pozadí na kontroler a tady to jde z kontroleru směrem do toho nadpisu. To jsem vám vlastně ukázal, tu ukázku. Jo, tady, co se týká rutování, zase jakoby jsou tady dvě možnosti, jak routovat na straně toho klienta. Buď
pomocí takzvaných hashbank URL, což je, jsou URL, které přebírají ten hash vlastně do té části té klientské aplikace. A nebo se dá routovat pomocí HTML5 History API, což znamená, že to URL ani nepoznáte, že která část je klientská, která ne. Prostě je to taková ta klasická URL, na kterou jsme zvykli i ze serverových aplikací. Ale je tady nutná úprava serverové části, tak aby, protože ono, když tohle zadáte do příkazového prohlížeče, tak to jde vždycky automaticky na server. A ta aplikace, takže by vám to, jo, takže by vám to samozřejmě směl server a zpátky vám vracel to, že třeba ten resource neexistuje, nebo to dostávali byste 404. Znamená, že je potřeba to upravit tak, aby vám pokaždé cokoliv, já to třeba mám udělané tak, že cokoliv, co je za adminem, mi přesměrovává zpátky na admin a on se pak už dokáže ten angular s tím poradit tak, že vlastně routuje si to už u sebe. On už pak zazná tu část toho URL a dokáže potom jak kdyby podle toho routovat celou aplikaci. Tady to je. Tak vidíte tady v tom konfigu. Implicitně je tam, není tam zaplý ten HTML5 mod u Angularu, je potřeba ho tady zapnout a vynutit tady to HTML5 routování a potom budou fungovat takovéhle routování. Tady si třeba předávám nějaký produkt slug, kde podle kterého identifikuju detail toho produktu nebo ten pro editační formulář toho produktu. Když se na to podíváme, tak je to tady vidět, že vlastně to je ta poměrná část té URL, ale že samotné to URL je bez nějakého hashe nebo bude to. Takže mi to strana serveru přesměruje zpátky a já už si to tady kdyby dohoutu na klientovi. Je tam taková nevýhoda jedna, která se dá také řešit. Přepnu zpátky na produkty. Tak jste možná viděli ten škubanec, že ono to jak kdyby první tu šablonu vyrendruje bez těch dat, které si stahují ze serveru, a po druhé až ve chvíli, kdy ty data dostanu. Dá se to řešit tady taky v routování, že si tady přidám další proměnou resolver a řeknu, udám tam tu podmínku, na co to má čekat, nebo co to má stahovat, než kdyby to má vyřešit to routování. To znamená, já si můžu už na straně toho routeru dotáhnout nějakou kolekci dat ze serveru a teprve v tu chvíli ji předat kontroléru a říct, jakmile mi tuhle kolekci dotáhneš, tak teprve kdyby zobraz tu stránku. Tady to není, ale dá se to takhle kdyby podpořit. A potom odpadne takové to škubání, to dvojí renderování, to templatey. Tady jenom zase trošku takové teorie, já to zase rychle proletím, protože jsem se tomu věnoval víc na Vsetíně. Je to zkoubobjekt, který předává data šablona. Tady je to takový jakoby základní předek pro všechny zkoubobjekty je růzkou, který se vytváří při zavádění aplikace a od toho kdyby potom všechny scope objekty nějakým způsobem dění. Všechno to je poskládané v nějaké hierarchické struktuře těchto scope objektů, kde na vrchu je opravdu ten root scope a vždycky ten potom jak kdyby vidí i ty data, které jsou na tom předkovi, to znamená když používáme vlastně pro můžeme používat i vnořené kontrolery, to je jeden kontroler v dalším kontroleru a ten vnořený kontroler vždycky vidí data, které má ten jeho předek, ten kontroler o úroveň výš.
podstatě to kopíruje nějakou DOM strukturu a proto se to dá využít i jako nějaká imutová sběrnice. A pak jsou tam objekty pro události vysílané předkovi a i objekty pro události vysílané potomkům, které potujou vlastně po tady tomhle stromu těch skoupů. Taková teorie zatím, jakoby, ve chvíli, když si to zkoušíte, tak zkrát přijdete na to, že najednou tam máte nějaké data, aniž byste je třeba měli v tom skoupu svém na tom kontroleru definované, než budete provažit, že vysvětlíte, že to vlastně předvíráte od toho předka a tak dále. Na to dobré si to pak uvědomit, abyste nebyli, se nedivili to, tomu, co vám to dělá, vlastně aplikace, na proč se děje to, co se děje. Všude je něco. Takže potom takové základní stavební kameny jsou služby, co jsou všechny objekty, jak kdyby mimo kontrolery nebo direktivy, všechny v podstatě objekty modelu, kdyby té modelové části se dají definovat pomocí služeb. Tyhle služby registrujeme do DAI kontejneru, že to není úplně přímo kontejner, je to prostě takový dependency injection systém, kde si definujeme předpisy pro vytváření právě tady těchto objektů. Jsou takové faktory, kde v podstatě definujeme, jak vytvářet tyhle objekty. Jsou tam různé typy objektů, které můžeme definovat. Takový ten úplně nejzákladnější je ten providers a ty všechny ostatní jsou takové ořezané typy toho provideru. Kde values je jenom úplně obyčejný JavaScriptový objekt, který nemůže přebírat žádné závislosti na další jinak objekty, konstanty, tak to je jasné. Pak servisy, to je objekt definovaný jenom funkci konstruktoru. Pak jsou tam factories, které se asi nevyužívají nejvíc. Je to vlastně funkce, která vrací objekt, může přebírat závislosti a pak jsou tam providery, které vrací objekt a v metodě nebo ve funkci get tohoto objektu kdyby vrací funkci, která konstruuje ten objekt. Je to ještě taková složitější forma tady toho předpisu té služby, kde se můžou i využívat nějaké konfigurátory a tak dále. Tady ukázka té jednoduché faktory, kde si definujeme nějaký JavaScriptový objekt, na něm funkci query a vrací nějaké pole objektů. Teda vrací pole objektů a pak vracíme kdyby v té faktory samotný ten objekt items. To není služba, tady je zase název vlastně té služby. Tak základní stavební kameny jsou direktivy, které rozšiřují právě o tomhle jazyku novou funkcionalitu. Můžete si definovat jak vlastní elementy, atributy, komentáře nebo CSS třídy, které budou mít jakoby vlastní svoji skrytou funkčnost. V podstatě je to takový jakoby DSR jazyk, doménově specifický jazyk, vytváříte si vlastní funkčnost pod tomhle jazyka. Tohle si myslím, že je specifické hodně pro Angular, neviděl jsem to v žádných tady těch frameworkcích, které jsou teďka nevýslovní, a je to docela zajímavé. Sice vám to trochu zaneřádí to HTML právě těmi atributy, což spoustu lidí se nemusí líbit, ale je to prostě specifické pro Angular. Velké množství direktiv přímo ve frameworku, ng-repeat, ng-click. Ng-click to je jenom jakoby napojení funkce z té strany kontroleru na click, to znamená podobně, jak to třeba ukazoval v Angularu. Ng-repeat, zase ukážu.
se to nějaká iterace, nějaký foreach na straně té šablony, kde předáváme kolekci produktů, vzniká nám jeden produkt a pak je tady předpis, jak ty produkty renderovat. Angular má vlastní šablonovací systém, je trochu podobný Handlebaru, je to vlastně nebo výrazy se dávají do tady těchto zdvojených závorek. Ještě mám tu nějakou, jo, tady třeba se Angular direktiva pro zdroj obrázku. Martin, proč tam třeba není přímo SRC, protože on pak neviděl, kam to má hodit? No, protože ho mám to proměné, kdyby jo. A on by s tím mohl mít problém, že než se to vyrendruje ta šablona, tak bys tamten obrázek vydělal nějakou adresu třeba. Nějaký takový problém s bajdováním, to se tam používá. Takže jako, jak normálně bych to udělal v nějakém šablovacím systému, tak dá jméno do SRC, pouzovky a tam máš ty dvojité složené závorky a tam máš název nějaké proměny a tam se nalije nějaká proměna. A teď jako nechápu, proč má Angular potřebu si to jako zase tam jako prefixovat tím NG. Asi děláš ty právě nějaké věci na pozadí. Já mám pocit, jestli to není kvůli tomu, že než se ti vyrenderuje ta šablona, abys tam měl třeba nějaký prázdný obrázek, že se to, já nevím, přesně ti neřeknu, proč to takhle dělá, ale mám pocit, že to je měl z nějakých důvodů to renderování ta šablona. Jako já to chápu, to NGRP, nebo si definuje, že tady pro tu část je nějaký kontrol, to chápu, jsou věci navíc, ale jakože tam, kde už se to jako duplikuje s tím HTML, tak to na první pohled jako ne, to nerozumím. Nedělat tak, že vykreslí tohle HTML a potom do něj jako doplní ty proměny, jako? Že ten SRC se tam dostane později? No já si myslím, že to právě kvůli tomu takhle je, že aby to nějak, jo, aby to dalo ve chvíli, kdy se to tak vykresluje, tak to je úplně ten obrázek, toho adresu by se dal ten obrázek stáhnout. Ale opravdě jako, řeknu ti přesně proč. A je to taková konvence, jak se to používá vlastně. Jo, já jsem to skončil. Jo, tady u těch direktiv. Jasně, takže případy užití vlastních direktiv přímá manipulace s domem, tak jako říkám, když potřebujete něco, nějakou manipulaci s domem a potřebujete použít jQuery, tak většinou se to právě obaluje do nějaké direktivy. Nebo přesunutí se opakujícího kódu do direktivy. Jo, když potřebujete, jsem to myslím, že ukazoval na setině, tam byl nějaký příklad s tím, že máte třeba hodně CSS class nalepených na nějakom butonku a opakuje se vám to skrz celý kód, tak můžete tohle obalit do nějaké direktivy, kde potom tomu butonu dáte třeba attribute large a ten vám tam pak nasype ty třídy jako button, já nevím, default, large a tady tohle. Dá se s tím takhle jakoby různě pracovat. Pak je to vůbec gobalení jQuery pluginů nebo nějakých dalších jiných knihoven, jak třeba jQuery UI knihovny nebo i knihovny Google Maps, taky se to vlastně obaluje nějakou direktivou, když se tam dá používat, tak je to jakoby doplnit třetí strany, kdy se to dá použít jako direktiva a jenom to nějak konfigurujete na straně toho kontroleru. Jo, tady to mám. Tady jsou nějaké ukázky těch direktiv, kdy tohle je vlastně ta direktiva a takhle to pak renderuje ten buton. Jo, to znamená nějaké stránkování, zase to může vyrendrovat nějaký HTML kód s jednotlivými číslami stránek a tak dále. Tady jsou nějaké validační pravidla právě pro formuláře, kde se tady ty direktivy používají. Já tady mám použitou taky jednu direktivu, kterou jsem využíval. Jo, třeba to je direktiva pro zjištění unikátního titulku, to znamená, kdy tady ukážu, jsem tam u toho formuláři, kdy chci, aby ten titulek byl unikátní a chci, aby se mi to doptalo na server,
Jestli už takový titulek existuje a v případě potom to nějak dál zpracoval, kdyby nějaké validační pravidlo, tak se to dá zase obalit do nějaké direktivy, kde potom jenom tady v tom formuláři napíšete unique title. Tady je potom ta logika té direktivy, kde si tam předávám službu produkt, kterou nějakým způsobem provolávám. Já mám z toho koru nepůjdu do hloubky, ale v podstatě to dělá to, že to pak nastavuje podle toho, jestli mi to nějaký produkt vrátí nebo ne. Tak to nastavuje, jestli to je validní nebo ne. Je to, ještě vám to ukážu v praxi, takhle. Třeba nový. No, tady je to nějaký, zase jo, ještě. Nebo, první to dám tady. Čekat, jsem to nějaký. To třeba odsud. Tak mi to hnedka zařve. Mm-hmm. Jakoby provolá to server, zjistí, že už tam takovýhle titulek je. Hnedka mi to zařve, obalí mi to, nebo dáme to tady tomu inputu ng invalid classu, která mi to pak jako zvýrazní do červena. Ty když děláš tu vlastní direktivu, tak ty nepotřebuješ prefixovat tím ng? Ne, to je, kdyby to jenom taky zase ukazuje ten menu prostor toho angular. Jo. Takže to můžeš pojmenovat jako. No, zkuši kam. Třeba KO. KO. Třeba KO. Jasně, tady ještě ukázaná, to je ta jednoduchá direktiva s tím butonem, která vlastně obalila ty třídy. Ty tady restrict, to je vlastnost toho objektu a určuje, jestli se to jedná o element, atribut nebo komentář. Je tam pak funkce compile, která se zavolá vlastně ve chvíli, kdy se poprvé zobrazuje aplikace v nějaké té původní části a prochází se, jakby traverzuje celý ten dom, nebo Angular traverzuje celý ten dom a hledá tady ty direktivy, ale ve chvíli, kdy najde právě tady tu direktivu button, což je normálně HTML element validní, tak zavolá tady tu funkci, takže se to dá použít i na už stávající HTML elementy a nějakým způsobem přidat funkcionalitu. No a pak jsou tady ještě služby pro komunikaci se serverem. Tady je úplně taková základní nějaká HTTP služba, což je odvozenina v podstatě jQuery JAXu pro provolávání serverové strany. Voláme jakoby tu funkci, kde v konfigu předáváme vše potřebné, jak URL, tak HTTP metody, data, parametry a tak dále. Jsou proto jednotlivé zkratky pro jednotlivé metody, HTTP POST, GET, PUT, DELETE, kde předáváme URL a potom config. Ale v podstatě se jedná pořád o tady tohle službu, akorát nějak aliasovat. No a pak je speciální případ, kde je služba resource, která právě umožňuje komunikaci s REST službami. A zase už nám to vygeneruje, kdyby takové základní metody pro volání těch REST služeb. Kvůli vrací kolekci dát, vrací konkrétní položku, sebe ukládáme položku a vidíte, mažeme. No, co si ukážu. A jednoduše implementovat. Jsou nějaké services. Tady potom ten produkt. Velmi jednoduše máme nějakou factory, jak jsme si ukazovali vlastně pro vytváření služeb. Si řekneme, že se služba bude jmenovat products a má takovouhle závislost, což je kdyby jeden z těch modulů Angularu samotného, jak jsem si to vlastně definoval, v těch JavaScriptových souborech,
tak tam jsem přidával tady ten Engeresource knihovnu, což je právě ta knihovna pro komunikaci s těmi rostovými službami. Já si to předávám a tady vlastně vytvářím nějakou službu products, kde tomu dávám, nebo té službě dávám parametru URL, které provolávám, IDčko, které je jakoby parametr a to je v podstatě všechno. No a potom, když to dál používám, tak to třeba, jo, to třeba tady, kde si, vemu právě z root params, získám to IDčko, které je v parametru, z něho si vytáhnu samotné IDčko, protože tam mám IDčko i ten slug, což je ten nějaký, nějaký webový název toho produktu, nebo ten URL název toho produktu, a pak jenom si předám té služby products, kde tomu dám to IDčko a získám ten produkt podle toho IDčka. Kterým se zase potom dělám nějaké další čachry. Pro mě to funguje nějak tady, kde potřebuji získat do scopu, do toho objektu, který předává šablony všechny produkty, tak potom zavolám to, tady tuhle funkci a dotáhne všechny tyto produkty. Tady ta funkce vrací promise objekt, což je nějaká promise API, která řeší právě stav těch, toho asynchronního volání, to znamená, že se to pak dá řešit, jestli je úspěšné nebo končí errorem, a pak navázat na to nějaké své callbacky, které potom ty situace řeší. Tady ještě nějaká ukázka, ale v podstatě to, co jsme si ukazovali v tom kódu. No a tady jsou nějaké zdroje informací, které vás mohly zajímat. Dokumentace, to je jasné. Ukázky aplikací. Jsou tam aplikace, které jsou v Angularu napsané. Tam ukázky jsou to menší, větší aplikace. Prostě taková sběrná aplikace v Angularu. Tak samozřejmě a to-do list, co není to-do, tak. Každý framework má svůj to-do list. No a tady, pak je tady odkaz na knížku, která je fakt super. Dá se to s ní docela dobře pochopit. Sám se k tomu často vracím, protože jde dost do hloubky problematiky a dá se přečíst jednou, kdy nějak Angular pochopíte, ale stejně se k tomu budete vracet ještě asi hodněkrát, protože vás bude pořád ještě udivovat některé věci, proč se dělou takhle a se tomu budete rýpat. A od autora té knížky, pak té knížce tady ta ukázková aplikace Angular App, která je docela dobře udělaná, dá se na ní docela dost naučit, dá se to rozběhnout doma a zkoušet si, proč co řeší, jak. Tak. Je to docela taky jako taková větší aplikace, není to úplně to důležit. Takže tak. Tak děkujeme. Ten Bower je něco podobného jako Composer? Jo, něco podobného, akorát je to pro klientské aplikace. Žádný jinak větší rozdíl tam není? Ne, v podstatě ne. Jenom si definuješ závislosti, které tam chceš a doinstaláváš si do nějakého adresáře. A ještě by mě zajímalo, jsem s tím Angularem byl nemocný dělat. Mm-hmm. A to fungovalo to, že jsem se přes ten Ajax, prostě jsem se zeptal nějaké data, ono mi to přes ten callback ty data vrátilo, já jsem se zapsal do modelu a oni se mi neprojevili ve Vue. Nestalo se to někde? No a dával jsi do toho scope objektu? Do scope jsem dával, no. A řešil jsi to, kdyby dával jsi to do, jo, že to vrací nějaký promise, to znamená, že jsi to třeba registroval do nějakého toho callbacku na success? Ne, tak šlo přes promise, tam mi to vracelo přímo prostě nějaký
tam to bylo dělané přes požadavky, mě to vracelo vlastně, server mi vrátil string, který byl ale JSON, takže jsem se rozpadoval JSON, a pak už jsem věděl, jaké tady to tam jsou, když to jako vrátilo OK, tak jsem si do toho scopu, do nějakých políček, prostě nějak spolu jsem potřeboval a neprojevilo se mi to. Tak to nevím. To nevíš, to nestalo se ti to. Upgradeovat Angular, to je naši dvoje. Jo, to je pravda. Pak je dost tak overflow. Ale to vyšel jsem tím, že jsem tam dal potom timeout nějaký 50 sekund. Aha, tak víš co, musíš ještě zkusit to obalit, jak by scope apply, to je taková... To jsem taky zkoušel, taky to nefungovalo. Respektive ono to fungovalo, ale zase klo se to na tom, že mi to někde uvnitř vyhodilo nějakou výjimku, že digest je už aplikovaný. Jo, tam je točit nějaká digestmička na pozadí, která ti jakoby updateuje ten dom. To jsem si taky zkoušel hovat do vyšší, ale taky tam tak to. Nakonec ten 500 nebo 1000 milisekundový počkat a už to jako docela. Ten JavaScript, to bylo 10 dní, že? 10 dní, trvalo než by myslel JavaScript. Má to takové jako nejance. No, takže to nic moc jazyk. Ale tak není na výběr. Hey, Martin, jak jsi tam měl takové, ještě jsi tam mluvil o takové té sadě těch konfiguračních věcí jako pro Bower, pro Grunt, tak to byla nějaká karma? Jo, to je... Já jsem to čistou dneska viděl někde, ale... To je vlastně zase nějaký testovací framework pro JavaScript, je to spíš takový spouštěč testů, a on má... No, to ještě nemám pořádně rozběhla, taky jsem s tím teďka hrál. A má to fungovat tak, že ti to dokáže někdyby navodit prostředí pro testy, kde toho browseru. No, to je právě ten config, kterým se on má, ten Dapestor má v sobě i nějaký runner pro to karmu, takže tady by to měli spustit, že si pak nadefinuješ ty testy, ale nefunguje to ještě. A to jako nezávisle na tom, jakou testovací knihu má? Můžeš mít jasný, tady si to definuješ někde nahoře. Jo, tady jestli to jasný má, nebo jo, jaké testovací prostředí vlastně pro ten JavaScript používáš. Jo, takže ono si dělá, tady pak vznikne spousta takovéhle... Tak v pohodě. ...konfiguráku, jako PHP Unity, tak Apple Git a tak dále. Když to porovnáš ten Angular s tím backbonem, jako co se ty... Já se k tomu dostanu. Já vím, já jsem to chtěl. Já mám ještě... Ty máš, když chtěli náboje všechny. Pak si můžete zeptat, jak já mlučím. Nic jsem se neptal, všechno. Všechno. Hej, tak abych to ukončil, děkujeme. Zajděte si ještě...